na mojí jediný zavírací den. Já si vždycky trafím na tom dílu. Zde jim jenom byla zadla, říkám, to není možné, jak jsem pořád zadla, říkám, asi se rozbíjí, tak ještě víc. A ono bylo zavřeno, já vám dám tři, ten jeden máte, je to zdarma, protože mu uzavíráme, tak... A vy jste slyšeli, že k nám se vyplatí jezdit i na poslední chvíli, i na první, jo? Tak a je to Thank you.